Řekni bak. A řekni pavouk. Pavouk. Kokot. Řekni pavouk. Řekni pavouk. Řekni pavouk. Ne, nezapli, dobrý, už jsem se lekl. Už jsem se lekl, vola. A řekni Ondra. Řekni Lidl. Řekni Lidl. Řekni rohlík z Lidlu. Řekni rohlík. Řekni rohlík. Rohlík. Řekni rohlík. On se prostě snaží, ale on už umí odpovídat, jo? Řekni ne. Hej, Sajmo. Řekni ne. Sajmo. A řekni Sajmo, jo. kdo je ta malá kurva? A řekni není. Není možné toto, kokot.